Dobrý den, já se jmenuji Vojtěch Jirsa a v rámci participativního rozpočtu pro městský obvod Pardubice 5 jsem navrhl workoutové hřiště. Zde stojíme v parku Na Špici, tady bych si ho představil a není to jenom můj nápad, zároveň to tak bylo ve studii Stará vojenská plovárna, kterou pro město zpracovávali urbanisti. Já si myslím, že workoutové hřiště je skvělá věc, dokazuje to hřiště, které je v parku Na Špici, funguje tam 4-5 let a je pořád plné od rána do večera, pokud to počasí nějakým způsobem umožňuje. Já si myslím, že by tady mělo vzniknout obdobné hřiště právě jako v parku Na Špici, mělo by mít všechno to nářadí, které má hřiště v parku Na Špici, zároveň nezbytná je rovná dopadová plocha. Myslím si, že tohle umístění v oblasti Staré vojenské plovárny je dobré i z toho důvodu, že v této části města workoutové hřiště chybí. Je tady velká rezidenční oblast v docházkové vzdálenosti a bude tady vznikat nové bydlení v rámci rozvojového území SK Neumana. Myslím si, že důležité je, že tady může vzniknout to hřiště pod stromy v rámci zeleně, což je dobré, protože cvičenci pak můžou cvičit ve stínu. Stejně tak je to právě i v parku Na Špici. Takže prosím všichni, dejte hlas projektu workoutového hřiště tady na území Staré vojenské plovárny.